9-0. A začal to všechno hrající trenér Michal Salák, který se prosadil velmi záhy po přihrávce Vitinha, no a bylo to 1-0. Salákova 17. trefa v sezóně. Uřadoval také druhá čtyřka, Tomáš Janošík dovezl do brány balon vyrazený Vitali Buchvakem. No a pak se dá souhlasit s tím hodnocením Matěje Sváty, protože v prvním poločase nebyl Mělník, zase to o tolik horší, měl spoustu šancí, ale zahazoval je, zatímco Kadaň v samotném závěru přidala třetí kousek, když se prosadil Kajo, který si tak odškrtl dalšího soupeře, proti kterému dal gól. Minulé se trefil i v tom minulém zápase proti Olympiku Mělník, zatím jen dvěma soupeřům branku nedal. Gól si odškrtl také Vitinho, který dal minulé góly 2. Hned Olympiku Mělník, tentokrát se trefil náramně po rohu, který k němu rozhrál Michal Salák. Druhá asistence hrajícího trenéra mířila ke Kajovi a ten už zvyšoval na 5-0. Nepodařená rána Pavla Šuby znamenala break, ze kterého Michal Salák vymyslel tento protiútok a najednou šli 3 sami na brankáře. No a sám trenér si celou akci také zakončil, když mu Kajo připravil balon. A po trefě Michala Saláka to bylo 6-0 pro Michala Saláka, v tuhle chvíli 18. branka v sezóně. Sourozenecká spolupráce, Patrik Janošík namazal Tomáši Janošíkovi a starší mladšímu bráchovi tak připravil gól, po kterém to bylo 7-0 na 8-0, zvýšil po další loutkové asistenci Michala Saláka, třetí v zápase Rodrigo. No a skóre uzavřel Michal Rusník, nejmladší hráč Kadaně na hřišti, dal gól a tím ukončil zápas na skóre 9-0.